Jaká som? Julko, ty jsi zázrak. I v 50 se dá žít naplno. Kde jsou příčiny takového patologického pomatení smyslu? Nebo to aspoň zkusit od začátku. Chrobáček unězme. Zdeněk Svěrák rozjíždí svou druhou šanci. On je schopen čehokoliv. Český film. Kdybych se rozvedl, vzala by si s mě? Jako jet. Dnes večer na Prima Max.